Tak knihovna pro mě už od dětství znamená tajemnou místnost ze spoustu otazníků, který se pohybují mezi regály. Knihovna pro mě taky znamená pojetí známého filmu Jméno růže a knihovna pro mě znamená vzdělání, otazníky a správné otázky pro intelekt a lidi, kteří mají rádi informace. Tak těch knížek mám několik. V současné době čtu úplně parádní, nádhernou knížku od Patti Smith, což je moje oblíbená zpěvačka. Ta knížka se jmenuje Vždyť jsou to jenom děti a všem jí doporučuju. V současné době taky ale se probírám designama starých středověkých zbraní a šák jsem po své nejoblíbenější knížce v tomto duchu a to jsou knihy o zbraních od Eduarda Wagnera. Tak v mý knihovně mi chybí spousta věcí. Mám řadu titulů, který jsem si naobjednal a při každý návštěvě jakýkoliv knihkupectví brečím, co všechno by jsem si rád pořídil a mám řadu přátel, který mě v tomhletom podporujou. V knihovně mi chybí ale zvláště Petr Nůsek, který já sám chtěl bych jakoby se knihám víc věnovat, což neúplně v této chvíli zvládám a budu-li mluvit o táborské knihovně, tak se myslím nemůžu netrefit, když řeknu, že knihovně v Táboře chybí to, co chybí veškeré kultuře u nás, to znamená ty prachy, ty peníze a podpora k projektům, který zcela jistě Eva, která tu knihovnu vede, má, čili jednoznačně bych si přál, aby byly podpořeny její projekty a jednoznačně bych se přál, aby si politici, a to nejenom ty komunální, uvědomili, že kultura může stát na jejich straně.